Opakování učiva strana 4, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dvojice příkladů pod sebou 15. 3, 3 plus 15, tak to už jsme tady měli. To už vím, jak spolu souvisí. Je to jako ty dominové karty, když se otočí a nic z nich neuteče, takže výsledek při sčítání, když zaměníme čísla, tak se nezmění. Takže bychom to mohli vzít tentokrát jinak. Od toho těžšího, ze spoda nahoru. 3 plus 15, kolik pak to je? Kdo to ví první? Uh -huh. Ano, už to tam slyším. 18. Protože jste si třeba v duchu řekli, že je to jako 15 plus 3, čili 5 plus 3 je 8, a desítka k tomu 15 plus 3 rovná se 18. Takže zkusíme jenom ten spodní řádek. Vy si klidně v duchu vypočítejte to pomocí toho horního řádku a řekněte výsledek. 2 plus 17. 19. 6 plus 11. 17. Kdo to stíhá? Dobrý. 7 plus 12. 19. 5 plus 13. 18. Kdo jste stíhal, tak jste už pochopil, jak si určitě můžete pomoci.